se budeme koncentrovat na další rozplavbu, čtvrtou v pořadí, ve které už máme našeho reprezentanta Tomáše Fučíka, ale po pořadě v první dráze Stefano Mauro Pizza Milio z Itálie, pak Tomáš Fučík, oni včera finalista dvoustovkové osobní polohovky, Sergej Markov z Ruska, Sankovič Bělorusko, Driebergen Nizozemsko, Oral Turecko, Dekoning Belgie a Adriano Miguel Nitz z Portugalska. Odstartováno. Rekord šampionátu Doněc 22.76, světový rekord Peter Marshall, který plaval čas 22.61. Fučík ve druhé dráze na tom není špatně, taková čtvrtá pozice bych to šacoval. Nakonec Makov, Driebergen a Pizza Milio. V šesté dráze tam nakonec chyběl Turek Oral, který se neprezentoval, a teď tedy Fučík 24.72. Šesté místo, ale ten čas vůbec nevypadá špatně, 24.72 pro Tomáše Fučíka, vyhrál Makov za 24.27, velmi vyrovnaná rozplava. Tady máme našeho reprezentanta, Tomáš Fučík z jihlavského plaveckého klubu Axis, 184,80 cm, vysoký vysokoškolák, už v roce 2005 mistr republiky na 200 metrů osobní kolhový závod a držitel českých rekordů na 50 metrů znak 24,59, tady tedy jenom o 13 setin za českým rekordem a má ještě české rekordy na 100 a 200 metrů osobní polohový závod. Tak. A Tomáš Fučík diskvalifikován.